Dobrý den, vítejte na serveru Mobilizujeme.cz. V tomto videu se podíváme na velmi očekávaný tablet od společnosti Google s názvem Nexus 7. Jak můžete vidět, jedná se o malý 7-palcový tablet, který zaujme hlavně především vysokým výkonem a příznivou cenou. Pojďme se tedy podívat nejdříve, co k tabletu dostanete. Tablet nám do redakce dorazil v takovéto krabičce a uvnitř se nacházel zde samotný tablet a v této krabičce pak příslušenství. Jedná se o USB kabel pro spojení s počítačem a USB nabíječku. Nechybí ani nezbytné manuály, ale to je bohužel vše, co k tabletu dostanete. Pojďme tedy dál. Na přední straně najdeme 7-palcový displej s rozlišením 1280x800 pixelů, který je vyroben technologií IPS, což mu zajišťuje špičkové pozorovací úhly a věrohodné podání barev. Dále vepředu najdeme pouze kamerku s rozlišením 1,2 megapixelů a senzor pro okolní osvětlení. To je vše, co je na předku, a tablet se ovládá pomocí kláves na displeji. Na levé straně jsou to pak pouze 4 piny pro spojení s dokovací stanicí. Na pravé straně jsou to jediná dvě tlačítka hardwareová. Je to tlačítko pro zamknutí a odemknutí displeje a kolébkové tlačítko pro regulaci hlasitosti. Dolní hranu pak obsadily všechny konektory. Jedná se o micro USB konektor a 3,5 mm jack pro sluchátka. Nahoře nenajdeme nic, kromě otvoru pro mikrofon. A zadní strana je pak vyrobena z takového pogumovaného plastu, díky kterým se tablet velmi pohodlně drží a neulpívají na něm tolik nečistoty. Nechybí zde ani nezbytné logo Nexus a logo výrobce, ještě to jsem nezmínil. Nexus 7 pro Google vyrábí firma Asus. A pod logem pak nechybí ani hlasitý výdech reproduktoru, který hraje velmi hlasitě, a pokud tablet položíte na stůl, tak nedochází k jeho tlumení, ale naopak zvýšení hlasitosti, podobně jako u iPadu. To by asi jako taková ukázka vzhledu a příslušenství tabletu Nexus 7 stačilo, a více se dozvíte v dalších videích na mobilizujeme.cz.